No co koukáte, no taky jsem musel najet na trošku tak clickbaitové názvy videí. No každopádně, vítám vás u nového dílu Topky a dneska se podíváme na 5 válečných filmů z naší domácí produkce, které nejspíše neznáte. Nebo si troufám garantovat, že nebudete znát všechny. Každý z našich končin určitě zná fenomenální tmavomodrý svět například, který potom Američané skopírovali a vyšel z toho výsledný hnus jménem Pearl Harbor? Ne, vážně, otec a syn Svěrákovi byl ještě před začátkem natáčení nabídnout svůj scénář v jedné americké produkci s tím, že doufali, že by mohli přispět nebo se přidat k tomuto filmu. Tato ale zamítla a jenom pár měsíců po tmavomodrém světě náhle ze stejné produkce vzešel film Pearl Harbor, který, pokud jste ho viděli, má vlastně úplně stejnou zápletku jako tmavomodrý svět. Samozřejmě odehrává se jinde a bojuje tam někdo jiný proti někomu, ale ten základ toho příběhu je tam vlastně úplně stejný. No, to je jedno. Jestli si myslíte, že je to náhoda, já teda ne. Jdeme tedy dále. Tmavomodrý svět jsem jí jmenoval. Dále pak každý asi zná Atentát, což je naprosto fenomenální film a podle mě je to i nejlepší český nebo československý film z války, který vůbec máme. Poté je tu například i skvělý Vyšší princip, který tedy není asi tak úplně válečný, ale za války se odehrává. A jsou tu i další a další filmy, které jsou ovšem velmi známé. A dávat je tedy sem zatím do tohoto videa by bylo vlastně úplně zbytečné, bylo by to házení hrachu na stěnu a vy byste se vlastně nedozvěděli nic nového. A z toho důvodu jsem se rozhodl ukázat pár kvalitních titulů, které si rozhodně zaslouží vaší pozornost, ale bohužel nejsou tak známé jako výše jmenované. Pojďme se na ně tedy společně podívat. Mé jméno je Lukáš a jsem historický dobrodruh. Ici Fort Noir. La colonne de renfort vient d'arriver. Je passe à l'écoute. Náš první film je jedním ze dvou dosti exoticky vypadajících filmů v tomto videu. Ze všech, které budou následně zmíněny, bohužel je ale nejvíce zkažen propagandou. Rozhodně se ale i přesto jedná o zajímavý snímek. Černý prapor z roku 1958 pojednává o jednotce francouzské cizinecké legie, speciálně pak o životě několika jejich českých příslušníků, kteří bojovali v Indočíně, těsně po skončení druhé světové války. Bojové scény nestojí zrovna za moc a jsou také dost špatně sestříhány. Dalším velkým mínusem je i poněkud scestně představená cizinecká legie. No, co si budem povídat, o tom ještě řeknu potom. Ovšem všechny mínusy dosti vyrovnává skvělé prostředí, ve kterém se film natáčel. Řadu z lidí asi překvapí, že se natáčelo u nás a ne v nějaké cizí zemi. Místem natáčení byl slovenský Žitný ostrov. Dalším velkým plusem je skvělý František Peterka. Kdo by nevěděl, tak tento pán hrál známého Krakonoše v krkonošských pohádkách. Já bych se dokonce nebál říct, že kdyby Peterka nebyl z Československa, ale například z Francie nebo Velké Británie či USA, měl ambice na to stát se podobnou akční hvězdou, jako byl svého času Sylvester Stallone nebo Arnold Schwarzenegger. Přeci jen jeho výška okolo 2 metrů a postava opravdu nařachaného vyhazovače z nočního klubu mu v tom dávaly značné predispozice. A to ani nemluvím o tom, že měl přeci jen, alespoň dle mě, poněkud větší herecký talent než oba výše zmínění. Každopádně zpátky k filmu. Vžíváme se do role nováčka Václava Malého z Plzně, který právě do Indočíny dorazil. Zpočátku je poněkud naivní, ale velmi brzy zjišťuje, jak to s touto jednotkou této prohnané kapitalistické země je. Jednotka je samozřejmě plná SSáků a i ostatním národům, jako jsou například Britové, jde vlastně jenom o to loupit, vraždit a tak dál. No jak jsem prostě říkal, dost se tady podepsala komunistická propaganda. Ale celkově svým dějem film rozhodně může zaujmout a stejně tak již zmíněným skvělým prostředím. Zajímavostí je také to, že ve filmu skoro neuslyšíte češtinu. Tvůrci se snažili být akurátní, což už se dneska moc nenosí,
A tak se připravte na spoustu francouzštiny, němčiny a nějakou tu angličtinu. No a sem tam se taky mihne polština, ale to je opravdu málo. Pokud tedy neumíte moc dobře zmíněnými jazyky, budete muset dozajista použít titulek. Protože češtinou se tady mluví opravdu tak ve 20 až 25% dialogů. Možná i méně. Film každopádně obsahuje několik velmi zajímavých, byť tedy relativně očekávaných zvratů, ale rozhodně stojí za to se na něj podívat. Tvrdím zakopat se tady. Lepší než utíkat v plechový rak. Hodně štěstí. Za prvé, my neutíkáme, ale posloucháme rozkazy. Za druhé, ona není z plechu. Za třetí, není to rakev. Je to M3 lí s chlazením a udělá 300 km přes poušť stejně jako vy, když se procházíte po Piccadilly. Možná znáte třeba film Sahara z roku 1995, kde se skupinka spojeneckých vojáků brání u jedné studny v Africe proti Afrika korpsu. Podobný motiv je pak použit ve spoustě dalších filmů, když se musí skupinka hrdinů postavit v obraném boji proti naprosté přesile útočníků a mají jenom minimální naději na přežití. Ale i přesto se nebojí, rozhodnou se bránit až do té doby, než jim přijde pomoc. Ta samozřejmě přijde na konci filmu, když už je polovina těch vojáků mrtvá. Podobný námět prostě můžeme znát z řady filmů. Já jako příklad zvolím konečnou bitvu ze Zachraňte vojína Ryana. A teď si tedy představte něco podobného, ovšem z našich luhů a hájů. Místo nějakých trapných a ubohých Rangers dosaďte jednu z nejlepších jednotek první světové války, a sice československé legionáře v Rusku. A Wehrmacht a SS nahraďte bolševiky. Navrch pak nějakého Tomáše Hengse, který válku viděl maximálně z letadla, nahraďte člověkem, který v ruských legiích opravdu bojoval. A sice jedním z našich největších herců vůbec, Zdeňkem Štěpánkem. Ten si vlastně ve filmu zahrál sám sebe. Výsledkem vašeho představování je jízdní hlídka z roku 1936. Film režírovaný Václavem Binovcem. Zajímavé také je, že se jedná o filmovou adaptaci divadelní hry a tomu také odpovídá zasazení a průběh děje, kdy se valná část filmu vlastně odehrává jenom v jednom domě. A také dialogy postav tomu odpovídají, které jsou napsány stylem, aby tak nějak fungovaly v divadle. Teď ale něco k ději. Nazdar, bratře, proč? Nazdar, bratře, Matějko, pojď sem. Bratře, Četazí, pro tebe mám něco většího. Projedete s hlídkou stepí jižně trati, dojedeš až sem do Berezovky a vypátráš, jsou-li v okolí partizáni. A prohledneš krajinu. No tak to je jenom docela obyčejná hlídka. Ne? Ale záleží na ní mnoho. Vy no. Se tam někde schromažďují. To si vezmu jenom svoje lidi. Dobře, a večer vás zase čekáme. Nazdar. Ne. Skupina legionářů se vydává na koních ze svého vlaku na průzkum sibirských plání. Po cestě jsou ovšem přepadeni bolševiky a nakonec se musí uchýlit do jednoho ze zdejších stavení. Dozvědí se následně, že na ně připravuje útok nechvalně známý vůdce zdejších bolševiků. Legionáři samozřejmě od něj nejdříve dostávají možnost se k ním přidat, to ale kategoricky odmítají. Dva z nich se tedy následně vydávají pro pomoc. Zbytek se pak ve stavení musí bránit do té doby, než přijde pomoc. Asi jste tedy pochopili, že nějaké velké zvraty dějové tady asi nenajdete a náhledy do psychiky postav tu opravdu také asi nebudete hledat. Ovšem bojové scény jsou až překvapivě dobré, byť tedy samozřejmě musíte brát v potaz, z jaké jsou doby, takže nějaké super CGI, velké výbuchy přes celé plátno tady opravdu nečekejte. Každopádně pokud potřebujete film na večer, u kterého chcete tak nějak vypnout a ne úplně přemýšlet, je tohleto film právě pro vás. Také upozorňuji, i zde se používá takový ten specifický styl hraní s přehnaným patosem a zvláštním způsobem mluvy, který můžete znát například z husitské trilogie Otakara Vávry. Takže komu to vadí, asi to nebude úplně pro vás. Ale každopádně, pro každého fanouška našich legií je tehleten film prostě povinnost.
Jak bychom si dovedli rozumět? My i vy. Naše vina to není, soudruhu. Naše taky ne. Jaký numero? Můžeš mluvit, dobytku? A tak co je? To bolí. Táto, co to je? Český? Líček? Ano, já jsem Čech. Miloši, pro Krista pána. Co Ravas, jaký Miloš? Ano. Já jsem Miloš Ravas. Zborov z roku 1939. Abychom plně pochopili význam tohoto filmu, musíme si uvědomit, kdy vznikal, nebo spíše, kdy šel do kin. A to těsně po Mnichovské dohodě a okleštění Československa. Původně měl mít premiéru na 20. výročí vzniku republiky, tedy 28. října 1938. Následně se ale premiéra kvůli Mnichovu a celkově špatné náladě ve státě, řekněme, přesunula až na začátek ledna 39. Jedná se tedy o jakousi heroizaci našeho národa, o lehkou propagandu k tomu, co náš národ vlastně dokázal a čeho je schopen, a aby lidé ani v této chvíli nestráceli naději. Šlo vlastně o takovou snahu povzbudit národ, která měla ukázat, že i když jsme dřív byli na tom velmi špatně jako národ, vždycky jsme se z toho dokázali dostat. A mimochodem, najdete tu také několik velmi povedených rýpnutí směrem na zrádnou Francii a Británii. To opravdu stojí za to. A tady, to jsou Čechy, tady to kolečko, to je Plzeň, tak Hliňák, no, hranice Rakouska-Uherska, tady až dole to maličké Srbsko, a tady to ohromné, to mě ani tabule nestačí, to je Rusko. To je to Srbsko tak malinký, no to musí tu válku prohrát. To je proti tomu úplnej trpaslík. A když ten obr nechá toho trpaslíka na holičkách, tak s ním bude zle. Koukej, profesore, jestli jednou přijde doba, kdy se ti silní nezastanou těch slabých, tak bude vůbec čemu konec. Pokud budou silní, tak se vždycky slabých zastanou. Jinak budou jenom velcí. Zpět ale k filmu jako takovému. Překvapivě má relativně hodně zajímavý příběh, kde se soustředíme hned na několik hlavních hrdinů, speciálně pak na dvě rodiny, a sice Rabasů a Kalinů. Děj začíná v roce 1914, těsně po atentátu na arcivévodu Ferdinanda. Pan Kalina pracuje v plzeňské Škodovce a má dva syny, Pavla, který je hrdým zastáncem monarchie, a pak Honzu, který naopak propaguje myšlenku národní samostatnosti a navíc už několik měsíců pracuje v Rusku. Do Čech se vlastně vrátil jenom na otočku kvůli svatbě. Hlava druhé rodiny, pan Rabas, je rovněž zastáncem monarchie a k tomu vede i svého jediného syna. Postupně se společně s postavami prodíráme první světovou válkou. Bratři Kalinovi oba směří na frontu, ovšem oba z jiné strany. Zatímco Pavel, jakožto vzorný občan monarchie, narukoval za císaře pána, tak Jan ještě před vypuknutím války odjel zpátky do Ruska a přidal se do řad v Kyjevě vznikající české družiny. Nakonec musel narukovat i pan Rabas, jehož syn je již od počátku války nezvěstný. Všechny postavy nakonec svede dohromady právě zmíněná bitva Zborov. Plně je zde tak vlastně vykreslena až tragikomedie osudu, který právě u Zborova postavil proti sobě Čechy na obou stranách fronty. A i my dnes víme, že zde došlo k několika případům, kdy se zde navzájem poznali bratři, otcové a synové či kamarádi. Bohužel ale došlo i k několika případům, kdy se v podstatě sourozenci nebo otec se synem mezi sebou zastřelili. Suma sumárum se tedy jedná o velmi kvalitní film, byť samozřejmě je trošku poplatný své době. Bojové scény nejsou nic extra, ale i přesto jsou vlastně velmi zajímavé. Jednak proto, že se natáčely nedaleko místa skutečné bitvy, a sice na Podkarpatské Rusy, a navíc zde mohli skvěle využít vzpomínky vojáků, kteří v bitvě bojovali. A také velmi působivě vypadají hromadné útoky, při kterých naše legionáře a proti nim stojící rakousko-uherské vojáky, jakožto kompars, představovalo několik tisíc československých vojáků. Jedem jeho veličenstva,
císaře a krále odsuzuje se spěch Miloš Rabas trestu smrti provazem. Rozsudek bude vykonán v časných hodinách raných. Takhle. Odveďte spěha silnou stráž k němu. Zve přece na všechny. Co má říkat Faust? Ten se mu nejsou nikdy dost dobře umytý. Na mě huláká nejvíc. Představil jsem si všecko úplně jinak. Klidnou službu, postup. V sobotu čistíš kvér, namažeš a nestřílíš. Chápeš mě? Nestřílíš. Pořád lepší než v Srbsku. To byla válka. Tady jedno nepochopím pro pár koní. Předposlední film v našem seznamu už pravda není tak úplně válečný, ale kvůli svému originálnímu zasazení, originálnímu nápadu a originálnímu příběhu, ano, použil jsem hodně slovo originální, ale hlavně i skvělému hereckému obsazení, ho sem prostě musím procpat, i kdybych nechtěl. Noční jezdci je film z roku 1981 a režíroval jej Martin Holý mladší. Je vlastně až překvapivé, že tento film vznikl v době, ve které vznikl a je o postavách, o kterých je. Ano, jsem mluvil trošku jako jantar. A navíc film není přeplněn komunistickou propagandou. Ve skutečnosti tam vlastně nenajdete vůbec žádnou, nebo alespoň já ji tam nenašel. A tento rys nese i náš poslední film, o kterém si něco povíme za chvíli. Děj filmu se odehrává těsně po první světové válce. Jeho hlavním hrdinou je bývalý italský legionář Eduard, v podání dle mě našeho nejlepšího herce vůbec, a sice fenomenálního Radka Brzobohatého. Ten po návratu do Československa přijal nabídku vstoupit do řad vznikající finanční stráže, tedy vlastně prvorepublikové obdoby celníků. Dostává od nadřízených těžký úkol vybrat si několik dalších mužů pod své velení a společně s nimi obsadit hraniční přechod na severním Slovensku u hranic s Polskem. Vzrůstá zde totiž problém se zdejšími pašeráky koní, kteří je vozí z Polska na Slovensko a neštítí se vraždit i finance. Hrdina tak dává dohromady skupinu financů, které stvárnili například herci jako je Petr Čepek, Pavel Zedníček, Jiří Krampol a další. Přidává se k ním mimochodem i Edova žena, která dělala zdravotní sestřičku. Na slovenské horské vesnici se setkávají s krutou realitou v podobě chudoby hraničící téměř s tím, že místní nemají co jíst. I proto se vůdce zdejších pašeráků Marek, jehož hraje Michal Dočolomanský, rozhodl již před časem pašovat a prodávat koně. Z peněz pak chce koupit lodní lístky a celou vesnici přestěhovat do Spojených států, kde by sice nežili v kdoví jakém blahobytu, ale alespoň by se nemuseli bát o to, že umřou hlady. Marek a Eduard se tak ocitnou v boji proti sobě, který nemůže skončit vlastně jinak než krve prolitím. Ani jedna ze stran zde vlastně nepředstavuje úplné zlo. Oba muži jen dělají to, co jim káže jejich čest a povinnost. Ve filmu najdete několik opravdu povedených zvratů a ten asi vůbec nejlepší, který vám nebudu spoilovat, na konci filmu. Zároveň se můžete dočkat i několika dojemných a relativně vtipných scén. Překvapivě povedené jsou i akční scény, byť jich tady tedy není tolik. Hlavním tahákem filmu je prostě děj a jeho postavy. Ještě tak mimochodem musím říct, že tento film jsem objevil teprve před několika měsíci, ale velmi rychle se zařadil mezi ty vůbec mé nejoblíbenější. Kvoň. Hanka. The horse. Dobré. Drevo. Žovka. The wood. The žovka. The. The wood. Rieka. Palko. The river. Výborně. No, přichází čas na čestné zmínky. Signum Laudis, film o rok mladší než Noční jezdci a jeho režisérem byl opět Martin Holý. Opět se podíváme na východní frontu za velké války. Ovšem teď výhradně ze strany Rakouska-Uherska. Signum Laudis je vlastně taková československá obdoba filmů dle Remarkovy knihy Na západní frontě klid. Najdeme zde poblázněného velitele, který pro nulové výsledky neváhá hnát desítky svých vojáků na smrt, krutou realitu války, takovéto vojenské přátelství a tak dále. Celkově se jedná o jakési psychologické drama,
které vám určitě nemůže ujít. Ostatně 80% hodnocení na ČSFD tak nějak říká samo za sebe, že to bude velmi kvalitní film. Poručík Alexander Jebkin. Ocitáme se v Rakousku-Uhersku během Velké války. Do lazaretu CAK armády se dostává těžce zraněný ruský zajatec poručík Jebkin. Postupem času se tento raněný přiznává českému lékaři Šrámkovi, že je Čech, který bojoval v takzvané české družině a nyní se vydává za Rusa. Pokud bude tedy odhalena jeho pravá totožnost, neunikne popravě. Vystává tedy otázka, jak se má Šrámek zachovat. V případě, že krajana neudá, hrozí i jemu tvrdý trest. Jestliže ho udá, zaviní tím jeho smrt. Ačkoliv se v tomto filmu nedočkáte žádných extra přestřelek, jedná se o silné drama z vojenského prostředí. Nevím, proč nám sem dávají zajatce, když nemáme ani pro naše raněné místo. Sestro Matildo, pamatujte si, raněný je pro lékaře jen člověk. I když je to nenáviděný nepřítel. Posledním filmem, který zmíním, je Třetí rota z roku 1931. Pokud předchozí filmy zrovna nevynikaly skvělými bojovými scénami, tak Třetí rota je na úplném vrcholu, tedy alespoň podle doby, ve které vznikla. Očekávejte na svou dobu opravdu vysoce autentické záběry. Dokonce se film i relativně vyhnul přehnanému patosu nebo propagandě. Společně s několika vojáky procházíme jejich osud od boje za Rakousko-Uhersko, zajetí, vstup do našeho vojska na Rusy, bitvu u Zborova a dokonce i boje s bolševiky. Ano, opravdu na to, že se rovná o 90 let starý film, má rozhodně svoji kvalitu i dneska a doporučuji vám ho všemi 10. Dobrý den. Kde pak se flákáte, chlape? Pane docente, ta aklimatizace... se u vás poněkud protahuje, co, pane kolego? Víte, malý muži, to chce dobrý budík, kombinovaný s důslednou sexuální abstinencí. Alespoň pro začátek. Tak, a je to kluk jako buk. Jestliže jsem u filmu Noční jezdci vyjádřil pochyby o tom, že vůbec mohl v době komunismu vzniknout, aniž by nějakým způsobem šířil propagandu či nějak účelně špinil první republiku, tak u filmu Devět kruhů pekla to platí dvojnásob, protože si dovoluje dokonce házet špatný stín na jiný komunistický režim. Film, jehož scénář i režii má na svědomí Milan Muchna, je zapomenutým klenotem naší kinematografie. Ocitáme se v roce 1975 v Kambodži. Hlavním hrdinou je československý lékař Tomáš, který sem čerstvě přicestoval a pracuje ještě s dalšími krajany ve zdejší nemocnici. Země je sice orientovaná spíše na západ a prezident Lol Non se příliš tak nějak netajil politickými čistkami. Ale i přesto se většině obyvatel žije relativně dobře. Opět ale začínají vznikat velké rozdíly mezi vrstvami obyvatel. Tomáš se časem seznamuje se zdejší dívkou Kemou. I přes velké kulturní rozdíly a počáteční nesouhlas Keminy rodiny se dávají dohromady a dokonce se poté i vezmou. Největší konflikty má pak zejména Tomáš se svým švagrem. Kemin bratr studoval ve Francii a je velkým zastáncem názoru maoismu a stalinismu. Neustále mluví o třídním boji a o dekadentním západu, který Tomáš představuje, a který v Kambodži nemá co dělat a musí být vyhnán. Nemůžeš přece tvrdit, že barikády jsou póza. Samozřejmě, tyhle ano. Vždyť většina těch studentů byla z nejbohatších rodin. A když jim vyschlo v krku od křičení fanatický hesel, tak si ho šli prolejt šampaňským do Saint-Tropez.
Postupem času se tak rozhoduje odejít na sever země a přidat se ke komunistickým partizánům Pol Pota, nechvalně známým rudým kmérům. Tomáš si ale příliš nechce přiznat nebezpečí nebo nechce pochopit nebezpečí, které kmérové představují. Navíc také s Kemou čekají dítě. Ovšem během následující války kmérové obsazují většinu země a i město, kde stojí nemocnice, ve které Tomáš pracuje. Všichni cizinci jsou následně zatčeni a musí opustit zemi. Poté se v ději posouváme o 4 roky, tedy do roku 1979, kdy se Tomáš vrací po porážce kmérů do Kambodži, aby zjistil, co se vlastně stalo s jeho dítětem a ženou, od kterých byl násilím odloučen a už o nich nikdy nic neslyšel. Je zde následně svědkem stále pokračující občanské nebo spíše gerilové války a hlavně zvěrstev, která zde komunističtí partizáni napáchali. Mezi lety 1975 až 79 totiž zavraždili rudí kmérové pod velením Pol Pota na 2 miliony obyvatel Kambodži, což byla v té době více jak čtvrtina obyvatel země. Vystává tady vlastně otázka, zda je z Tomášovy rodiny ještě vůbec někdo naživu. Vyobrazením hrůz a bestiality kmérů se tento film dostává na vrchol žebříčku. Musím také zmínit skvělý výkon Tomáše v podání Milana Kňažka. Když to všechno shrneme, svým obsahem, jeho vyobrazením a navíc když si uvědomíme, že film vznikal v letech 86 a 87, tedy stále v dobách hlubokého komunismu, jedná se jistě o velmi originální a jedinečné dílo, které je opravdu, nebál bych se říci, světové úrovně. Pánové, mírněte se, ano? Víš co, Tivone, řekni radši Tomášovi něco o historii naší země. Toho bude zajímat určitě daleko víc. Nesmysl. Historie je prostě zbytečná. Povědomí o historii vede národ k nacionalismu. A proto je třeba z historii skoncovat. To by bylo tedy pro dnešek všechno. Na jaký film jsem podle vás zapomněl? A jaký český nebo československý válečný film je váš nejoblíbenější? Určitě mi obě věci dejte vědět v komentářích, jsem velmi zvědav. Chci poděkovat za všechny lajky a odběry, mimochodem pokud jste ještě teď like a odběr nedali, tak i hned to upalujte dát. Také chci poděkovat všem, kteří mě finančně podporují. A mimochodem, kdybyste to chtěli udělat i vy, tak v popisku videa najdete odkaz na můj startovač, anebo tam najdete číslo mého účtu. To je jen tak mimochodem, kdybyste chtěli. Nenutím vás k tomu, ale pokud tak uděláte, tak vám velmi děkuju. Prozatím se s vámi tedy loučím a těším se u příštího videa z mé produkce. Mé jméno je Lukáš, jsem historický dobrodruh a vy nezapomínejte, že znalostí není nikdy dost.